pojď. A jedeme? Ty budeš běžet pozadu? Utíkej. A přidej. Letíme. Juhu! Tyjo, tak Super. to je bomba. Tak co? Ten mazec. Tyjo, Aldo, já tě zbožňuju, tyjo. Já tě taky zbožňuju. Tyjo. Zahoupeme se, jo? Aha. Já ten mazec. Běž? Jo, to je super. Jo? Ještě. Ještě dáme. Jo, ještě. Ještě. Jo, to je bomba. A každým tím zhoupnutím se přiblížíme k zemi, takže za chvilku už musím končit. Tak to zpomal, protože mi se to líbí. Já chci letět co nejdýl. OK. Už letíme na přistání. Přistání bude tak, že zvedneš jenom nohy. Aha. Jo? Aha. A já si tě položím na tašku s nákupem. Jo, tak to je paráda. Tyjo, to bylo super. Tyjo, super šťastná, že jsem na to šla. Řekni. Perfektní. Budeš frajeřit? Klidně s tebou poletím ještě 100krát. 100krát s tebou poletím. OK.